Od té doby, co je takový vedro, mi strašně klesá kondice baterie, co to je? Tvoje baterka v teple rychleji stárne. A ty tam máš ještě neoriginální baterie, fakt strašný kvality, takže u tebe to je ještě horší, tak já ti ji vyměním. Kvalita téhle baterky je tak špatná, že se občas třeba na 20% vybije úplně na nulu za sekundu. Tak tuhle strašnou baterku můžu hodit přímo sem do koše. Tak tenhle iPhone 12 Pro Max je zase funkční a krásný.